Dneska se nám to naplní. Je celé odpoledne připraveno velmi bohatý program. Děti dneska nám zahájí takovéto odpočinkové odpoledne nebo sváteční odpoledne. Jak už jste viděli a zjistili, každý má možnost si zakoupit domácí zabíjačku. Budu ráda, když neutečete, posedíte tu, budeme zdobit slavnostně stromečky. Jsou nachystané dva, jeden venku, jeden tady, takže si myslím, že to taky přidá k té atmosféře. Dále tu máme, navštívil nás pan Čegánek, který má knihu, vydal knihu. Pan Krátký, pardon, omlouvám se. Vydal knihu a něco by nám taky o tom řekl. A další dětičky z dílniček si připravili, viděli jste moc krásných předmětů, to dělají během roku. Já za to děkuju paní Lence Suré, paní Lence Lukášové, paní Řezničkové. Pásli ovce valaši při Betlémském salaši. Kázal do Betléma Jukát. Vykládání. Není to v nářeči, je to v lidové řeči.
protože nářečí už je o generace zpátky a vlastně ho ani tak neovládá. A druhou knížku musíš najprv ruku hore, potom od hlavy důle. chumelí, máma peče vdolky. Jo, táta jde na zelí. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve žbáně? Nesu koledu, upad jsem s ní na ledu. Si se na mě vrhli,